Tak vás vítám u dalšího videa, vítám tě na kanálu Get Stronger, já se jmenuji Lukáš a dneska bych vám chtěl, jak vidíte podle popisku, oznámit novou spolupráci, za kterou jsem strašně vděčný. Za mě to je něco, co jsem si vždycky přál, něco, co jsem chtěl podporovat a to je nepopsatelný. Jedná se, dejte do komentářů, co si myslíte, o co se jedná, ale vám to prozradím, jedná se o, je to tam vidět, www.boskyshoes.com. Mám to tady. Dneska mi to přišlo, takže dneska to s vámi chci zazdílet rovnou, ať to je aktuální. Co to bude? Vám ukážu, tak nějak unboxing. Takže, samozřejmě faktura. Super. Opravdu skvělý přístup. Takže jsem dostal ještě takhle tašku krásnou, za což velice děkuju. Určitě ji budu využívat. Jo. Že si o tom chci přečíst, co to je přesně za tašku. Ale za mě bomba. Jo, můžu si tam hezky dát. A teď hlavní věc. Jsou tyto sandálky, které jsou za mě hodně speciální. Jsem zvědavý, až je vyzkouším. Je to česká značka, rodinná firma. Dostal jsem k tomu i dokonce doporučení, ale tak, takže bomba. Jo, opravdu, jak říkám, fakt profesionální přístup. V létě se za nima chci vydat a podívat se na výrobu, takže kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak pište do komentáře a určitě se zeptám, natočím vám. Takže jen tak stručně, co tady máme napsané. Základní informace, sandály Bosky dodávané s univerzálním šněrováním, univerzální délka popruhu, proto je potřeba sandály před prvním použitím nastavit. Stejně tak podešev je přetvarovaná do univerzálního tvaru, který se po chvíli nošení přizpůsobí vaší noze. Vyladit nastavení sandálu na konkrétní chodidlo může chvíli trvat. Pokud si nevíte raději nebo máte s nastavením problémy, kontaktujte nás, rádi vám poradíme. Super. Za mě nemám co dodat. Tyto sandály, upozorňuji, tyto sandály jsou ručně vyrobené, můžete na nich proto pozorovat drobné známky toho, co je odlišuje od průmyslové výroby. Hodně dobrý. Vložte nohu do sandálu. Máme první krok, druhý krok, hlavní přední popruh, jo, tady vlastně máme prostě jak to vázat. První krok, druhý krok a myslím, že tohle bude třetí krok. Teda. Pak zde máme čtvrtý krok. Dotáhněte, podívejte. Dotáhněte, pak zde máme pátý krok, můžete si to stopnout, šestý krok. A nebo si to můžete koupit samozřejmě a tohle dostanete taky, můžete si to pročíst. Já opravdu k tomu nemám co dodat, vesměs má to tenkou podrážku, je to barefoot, je to pro vaše nohy úplná alchymie, úplně něco, co jsem hledal celý život, abych prostě v létě bez problémů mohl chodit. Nepotřeboval jsem žabky, protože ty žabky, že jo, samozřejmě, jo, tady to má popruh krásný, takže za mě se to hezky využije. Tady, když se na to podíváme, tak vesměs to je hezky zavázaný, tady taky. Tady to jsou ještě takový speciální, vlastně, který úplně miluju, protože podporují takzvaný grounding. A já fakt nevím, co k tomu víc dodat, udělalo mi to strašnou radost a proto jsem to s vámi chtěl sdílet takhle, veřejně. Druhý video, uvidíte, jak je zkouším, jak je vážu a celkově, jak jsem s nimi spokojen. Nebo respektive samozřejmě po jednom dnu to nezjistím, ale časem určitě. A už teď vím, že to nejsou moje poslední sandále, který teď chci vyzkoušet. Za chvilku budou na cestě další. Mějte se krásně, skládejte básně, užívejte
života, užívejte sami sebe, užívejte svýho zdraví, buďte vitální a uvidíme se u dalšího videa. A hlavně sílu, čau.